Tak dobrý den, já vás tady se ne ve velkém počtu, ale v nějakém počtu vítám na té prezentaci. Možná i to svědčí, jak je ta pozice ředitele důležitá v českém školství, nebo jak je chápána. A první, co tam řeknu, je ten pojem manažer a pedagogický lídr. Otázka zní jedno nebo druhé, což jsme diskutovali v té strategii 2030, jestli má být víc manažer, anebo víc ten pedagogický lídr, anebo má být manažer a pedagogický lídr dohromady a vztah akademické sféry k tomu pojmu manažer. Já jsem tak jako vycítil, že mnozí to berou trošku, že ten manažer je takové malinko jakoby vulgární slovo, že to je něco jiného než té pedagogice, než ten pedagogický lídr. A já si myslím, že pokud ta škola má fungovat, tak je potřeba, aby toto bylo vyvážené, aby ten ředitel byl zároveň manažer a zároveň i byl schopen dělat tu činnost pedagogickou. Mě osobně ta práce manažera velmi baví. A ta naše škola zároveň bývá označována za ostrůvek pozitivní deviace, tak asi to tak nějak spolu souvisí. A samozřejmě já to chci pojmout trošku jinak a to říct takové nějaké své základní životní postoje, nebo kterými se řídím v té funkci manažera. A je otázka, jestli tedy vás to zaujme. První z těch věcí, který je vlastně obklopuj se pozitivními lidmi. A jsem přesvědčen o tom, že pokud máte kolem sebe pozitivní lidi, tak dokážou vás velice dobře nastartovat. Bohužel to platí opačně. A mnohdy v současné době, zvlášť tedy jsou ty takzvané sociální sítě a ty bubliny, tak tam se dost často sdružují lidé, kteří nejsou zrovna pozitivně naladěni a zájemně se utvrzují v tom, že je všechno špatně a tak dále. A naopak, když máte ty lidi kolem sebe, kteří jsou ochotní věci vidět těmi brýlemi, že ta sklenice není poloprázdná, ale že je poloplná, tak samozřejmě je to lepší. Použil jsem tam pár ještě obrázků, jak mě viděli i studenti ještě v době, kdy jsem byl v pozici učitele. Další věc důležitá je podle mě obklopovat se taky schopnými lidmi. Mnohdy se stane, že ten manažer má obavu o své místo nebo má obavu, aby ho někdo nepřevyšoval, takže si vybere kolem sebe lidi, kteří mu přisluhují, kteří nemají svůj vlastní názor, kteří jsou, dá se říct, méně výkonní a tím pádem jakoby nad nimi vyčnívá. Ale ve chvíli, kdy tohle uděláte, tak vlastně se předem odsuzujete k neúspěchu, protože jestliže máte kolem sebe slabý tým, tak nemůžete ani vy mít jako výsledky. Mít kolem sebe tým je strašně důležitý a důležitý je taky, aby ten tým byl motivován, aby měl chuť nějakým způsobem pracovat a tak dále. Další věc, která je velmi důležitá, aby ty lidé byli schopni vám říct svůj názor, což samozřejmě nikdy není úplně příjemné, slyšet nějakou kritiku. Na druhé straně, pokud vám všichni budou říkat, jaký jste skvělí, jak to všechno děláte dobře, a tak za čas prostě si myslíte, jak jste opravdu skvělí, ale nemusí to být pravda. Či důležitý je taky, abyste v tom týmu měli lidi, kteří jsou ochotní a schopni vám oponovat a s kterými můžete vést tu polemiku. A samozřejmě, což je strašně důležité, si uvědomit, že budeme dělat chyby. Čím víc se budete snažit dělat nějaké věci, tím těch chyb uděláte víc. Práce s chybou je jedna z nejhorších vlastností českého školství. My místo, abychom se naučili pracovat s chybou, tak za tu chybu trestáme. A výsledkem samozřejmě je, že potom ty lidé s tím neumí pracovat. A k tomu se ještě asi dostaneme. Další věc, která se stále traduje. Kdysi někdo řekl, že ta mladá generace je k ničemu, protože má jenom chuť o zábavu, nechce nic dělat a tak dále. Jestli pak asi někdo ví, kdy to poprvé je zaznamenáno. Bylo to před asi 4000 let, našli to na nějakých tabulkách starých Sumerů a tam už si stěžovali na tu mladou generaci. A stejně jako oni to o nás říkali,
ty starší, tak my to zase říkáme o těch mladších a oni to budou pak říkat dál. Já jsem zažil jako jeden příklad teďko na kempu, kdy 15letí pánové, kteří tam jsou v prvním ročníku, si mezi sebou povídali a říkali, jak je ta mladá generace hrozná, že oni, když byli v 9. třídě, tak měli úctu k když byli v nižším ročníku, tak měli úctu k deváťákům. Když to ty nižší ročníky už k ním jako v 9. třídě žádnou úctu neměli. A říkali to v 15 letech. Takže to je k tomu, jak se vyvíjí, jaké jsou ty vztahy mezi těmi lidmi. A domnívám se, že samozřejmě, když mluvíme o tom, já vždycky kladu otázku. Když někdo říká, ta mladá generace je zkažená. Já říkám, opravdu? A jestli teda ano, tak mi řekněte, kdo jí zkazil. Oni sami asi ne, že jo? Tak jestli tedy je zkažena, tak jsme ji museli zkazit my. Naštěstí to podle mého názoru tak není, ale oni ještě se nenaučili to, co my, to znamená dělat kompromisy, učit se nějak v tom plavat, takže mají vyhraněný postoj a my už jsme zapomněli, že jsme takový mládí byli taky, takže vidíme a už jsou pro nás trošku jako podezřelí. A co je strašně důležitý, pokud chcete s těmi mladými lidmi vycházet a komunikovat, tak podle mě s nimi musíte jednat fair. Proto můžete jim říct špatné věci, i ošklivé věci, můžete jim dát špatné hodnocení, a když budou cítit, že to myslíte dobře a že mluvíte na rovinu, tak s váma tak vás budou brát. Jestliže poznají, nebo si budou myslet, že děláte nefair zákroky, jako i učitele nebo i ředitele, tak už je můžete ztratit navždycky a už pak s nima nikdy ten kontakt nenavážete. Další důležitá věc, kterou se snažím razit, je dávat důvěru studentům. Ono to zároveň ale znamená nakládat, nejen dávat jim důvěru, ale taky na ně nakládat povinnosti. Tady jsou někteří studenti, kteří to poslouchají, tak dobře vědí, že to neznamená jenom, že mají nějaké privilegie, že to naopak znamená, že mají spoustu povinností. A já předpokládám, že si je jako nějakým způsobem taky dokáží s nimi zacházet a musí s nimi umět pracovat. Což je strašně důležité, ale na druhé straně my jsme ješitní, že jo, my máme, taky chceme se uspět a oni na tom jsou stejně. Takže když dostanou tu důvěru, tak pak jsou schopní taky k tomu vzít tu zodpovědnost. A za to jsem velmi rád. Tady mluvil jsem už, trošku jsem to s tou chybou naznačil. Představte si, že vlastně někdo se o něco snaží a snaží se vlastně, a přitom samozřejmě nemusí se mu něco povést. A my toho člověka srazíme k zemi. Jakou bude mít motivaci, aby se pokusil ještě znovu něco dalšího dělat? Podle mého názoru žádnou. Někdo to dělá dokonce záměrně, protože chce mít klid v hodině, tak prostě, když se něco někdo zeptá nebo něco chce dělat aktivně, no tak ho podusím, zesměšním a on příště už se neozve. A je to strašná chyba, která je. A samozřejmě tato strach, abych neudělal chybu, vede k tomu, že jsou pasivní studenti, učitelé, ale i ředitelé a další. No a výsledkem je samozřejmě potom umrtvení. Když umrtvíte si ty lidi, kterými chcete spolupracovat, no tak pak už nemůžete samozřejmě nic jako vytvořit. A chybovat je samozřejmě lidské a důležité je se z těch chyby umět poučit. Diferencování odměnování. Já jsem teď nepochopil dotečka, jak může někdo jako ředitel souhlasit s tím, že všechno bude v tarifech a nula bude ta nadtarifní složka nebude nic. Teď mluvíme sami proti sobě. Je logické, že odboráři budou chtít, my bychom měli jako ředitele bojovat o to, aby ministr dal 3% do tarifu a 7 pro nás. A obráceně ty odboráři logicky budou bojovat, aby dostali těch 7 a my dostali ty 3. Ale jestliže někdo dobrovolně se jako ředitel vzdává možnosti odměňovat, tak není něco v pořádku, když je to nelogické. Takže samozřejmě je potřeba se nebát a nebát se toho, že třeba někomu, že pak bude nějaký rozpor. Protože jestliže tam někdo bude slabší a vy mu dáte, aby náhodou se nezlobil, tak on se nezlepší. Ale ty lidi, kteří se snaží a vy jim dáte stejně jako těm, kteří na to kašlou s prominutím, tak ty to demotivuje. Takže to je strašně důležité. A to rovnostářství, které tady v naší společnosti je stále velmi významné, je cestou podle mě do pekla. A manažer by to dělat neměl. Sebeuspokojení, no je to samozřejmě, člověk má radost, že se mu něco povede a cítí z toho jako uspokojení, ale pokud to přežene, tak je to samozřejmě konečná, protože ve chvíli, kdy nechcete furt
další věci vylepšovat a zastavíte se, tak vám ten vlak ujede a dost často ho už opravdu chytit nemusíte. Takže doporučuji si to vychutnat, ten úspěch. On je daleko méně častý než ten neúspěch. Užít si to, oslavit to, ale tím to má končit a máme zase přemýšlet, co udělat dál. Důležitá vlastnost, pokud seš, a to také neumí ty lidé, nejen jako studenti, ale i v společnosti, pokud seš vyhrávat nebo být úspěšný, tak se napřed musíte naučit schopnost prohrát. Já měl kliku, že jsem dělal do sportu, tenkrát do basketu, já jsem si vždycky dával velké výzvy, takže jsem si vybral sport, který mi výšce nejlépe jako asi pasuje. A samozřejmě, že ve chvíli, kdy chci uspět, tak se napřed musím umět vyrovnat s prohrama. A musím taky umět ty prohry analyzovat. Takže to, že když kdo přijde a řekne, oni nás rozhodčí, nás podrazili a tak dále, všichni jsou proti mně, všichni ano a tak dále, tak je to cesta taky do pekla. Prvně, co bych měl, vždycky jsem to tak dělal, tak říkám si, co jsem mohl udělat já, aby to tak nedopadlo špatně. Co mohli udělat třeba ty moji hráči, teď to můžu převést na třeba učitele nebo na studenty, a ne, že se proti mě spiknul celý svět. A samozřejmě, co je další věc, strašně problematická, že když někdo jednou něco se mu nepovede, že to prostě vzdá. A strašně důležitý je prostě to nevzdat. Ano, to znamená tu prohru si analyzovat, říct, proč se to tak stalo, ale potom se z toho poučit a jít do toho znovu a udělat to třeba lépe. Ale může se stát, že neuspějete dvakrát, třikrát. A teprve na počtvrtý se vám něco povede. Takže to je podle mého názoru strašně důležitý. Bohužel, tady je často to zhroucení, nebo jednou jsem něco udělal, já už do toho znovu nepůjdu, protože jo, to zase dopadne špatně. A ty úspěšní lidé, kteří byli po světě a mnozí k ním pak vzdýždějí, tak se přečtěte jejich životopisy. Kolikrát v tom životě prohráli, kolikrát museli začínat znovu, ale oni to nevzdali a proto pak byli nakonec úspěšní. Další věc je, že se nikdy nezavděčíte samozřejmě všem. Je logické, že jestliže budete chtět dělat zvlášť nové věci, takže budete narážet na nějaký odpor, který může být různě silný. A pokud budete se snažit to dělat jenom proto, abyste se zavděčili, tak pak dopadnete podle mě špatně. To je lepší už riskovat to, že vám tam někdo tam dá ten detonátor, než že tedy to vzdáte dopředu a že vlastně budete se snažit to dělat podle toho, abyste byl hezký a všem vyhověl a tak dále. A shodli jsme se i včera při té diskuzi s panem ministrem, že prostě není, je to i nelogické, aby všichni tahli za jeden provaz, když máte třeba 70 lidí, to prostě ani není možné a bylo by to i nepřirozené. A bylo by to co vidíme mnohdy, že to je prostě jenom poza a ve skutečnosti je něco úplně jiného, ale všichni fandíme tomu svému šéfovi a za zády vykládáme, jaký je to a teď si doplňte sami. Další důležitá věc, nebát se rozhodovat, protože jsme jednou ve vedoucí funkci, tak musíme rozhodovat. A vemte si, kolikrát slyšíte, za to může vedoucí, já to vlastně nám nařídila Unie, to nám nařídil stát, to nám říkají, my nemůžeme nic dělat, protože ty rámcové vzdělávací programy jsou špatně napsané, ale ono to jde, když se chce, že jo? Takže prostě měli bychom se podle toho chovat. A samozřejmě, že někdy musíte prosazovat ty věci, které nemusí být všem po chuti a samozřejmě je to logické, protože když chcete jakoukoliv změnu, tak ta změna znamená, že musíte vystoupit lidé z komfortní zóny a to se nikomu z nás nechce. To si sahneme do svědomí a řekněme si, že každá změna je pro nás určitým způsobem traumatizující a čím jsme starší, tím to trauma je samozřejmě větší. Další důležitá podle mě věc je věřit něčemu a jít si za tím. Častokrát jsem se setkal s tím, že mi prostě říkají, to je nesmysl, to nejde dělat a tak dále. A já jsem přesvědčený, že pokud mám určitou důvěru v sebe, mám ale taky důvěru v to, co chci dělat, takže prostě jde se za to být. A zase, když se podíváme do historie, jak to dopadalo, kolikrát ty lidé, kteří byli společností vlastně odsuzováni, kterým bylo říkáno, já nevím, co všechno, a byli ostrakizováni a všechno možné,
tak nakonec potom za dalších 20 let se na ně pěly oslavné básně. Mnohdy, pokud měli smůlu, tak se toho už nedožili, takže ty úspěchy měli až po smrti, ale v každém případě ta historie ukazuje, že ne vždy ta většina musí mít nutně pravdu. Tak, další, být umanutý. Je to samozřejmě někdy nepříjemný, když musíte bojovat se spoustou věcí, které vás odrazují od toho cíle, ať už je to, ať jsou to úřady a ta byrokracie a všechno. A zvlášť, když pak dostáváte ze všech stran různé rány, ale pokud ji dostanete a padnete k té zemi, a to zase nám toho sportu, tak prostě není důležitý, že jste k té zemi spadli, ale důležitý, jestli jste schopný se z té země zase zvednout. Někdy to bolí obzvlášť, když tu ránu dostanete dozad od někoho, od koho to nejméně čekáte. To samozřejmě je pravda, ale ani tehdy by jsme neměli jako rezignovat a měli bychom se dokázat s tím vyrovnat. Další důležitá vlastnost, pokud nechcete, nebo chcete uspět, je podle mě, aby si ty věci nebrali osobně. Protože jestliže začnete soudit lidi a začnete ty věci si vztahovat na svou osobu, tak je to špatně. Já se snažím vždycky na ty lidi koukat, i když třeba nejsem spokojen s tím, jak se ke mně zachovali, tak to beru, že se nechovají tak ke mně jako k osobě, ale že se tak třeba zachovali ke mně jako k manažerovi nebo vedoucímu organizace a snažím se přesto přenést. Samozřejmě, jakmile se dostaneme do emocí, tak pak tam jakýkoliv racionální argument končí a bavíme se už úplně na jiné platformě. A co je taky důležité si uvědomit, že mnohdy ten, kdo původně třeba vás kritizoval nebo stál proti vám a zdánlivě jste s ním bojovali, tak se nakonec ukáže, že je daleko větší přítel váš než ten, kdo vám celou dobu klepal na ramena a v pravý okamžik vám potrhl ty nohy nebo v neočekávané chvíli vám razil ten už dozad z různých důvodů. Tohle je věc, kterou se snažím razit a říkám vždycky těm studentům, s kterými mám různé besedy, aby si uvědomili, že to, že máme jiný názor, je naprosto přirozené. A to neznamená, že nemohu s tím dotyčným jít třeba pak na pivo, nebo si nemůžeme rozumět v jiné věci. Prostě se v něčem neshodneme. Jsme lidé, každý máme svůj názor a to je podle mě strašně důležité. A měli bychom se snažit toho dalšího přesvědčit svými argumenty. A když ho nepřesvědčím, neznamená to přece nutně, že ten dotyčný je hloupý, protože jsem ho nepřesvědčil. Může to taky klidně znamenat, že jsem já udělal chybu, protože ty mé argumenty byly slabé nebo nevhodně podané, takže bych se měl zamyslet nad tím, jestli to neříkat jinak nebo nějak nekonat jinak. A další věc je samozřejmě, že bychom měli respektovat ty lidi. Já už jsem to říkal jako poslední vzkaz, který byl včera na té diskuzi, říkal jsem, že pokud chci od někoho respekt, tak taky ten respekt tomu dalšímu musím poskytovat. Takže bych chtěl, aby v tom školství mezi těmi všemi aktéry panoval vzájemný respekt, učitelé, studenti, ředitelé, ale i pracovníci ministerstva, abychom se respektovali, nikoliv, že si budeme navzájem urážet a tak dále. A pravdou je, že asi vždycky se s tímhle nesetkáte, ale měli byste se snažit, abyste se nedostali do té roviny, že začnete bojovat nikoliv s názorem, ale s tím, který ten názor předkládá. To je bohužel často okolo nás vidět i v médiích. Tady je takový trošku sprzněný citát pana Bati, ale já pomijem vyrožený, neříkej, že něco nejde, řekni, že to zatím neumíš. To je taková klauze, to je blbost, to přece nemůžeme dělat, to nemůže fungovat. Říkají to dost často lidé, kteří se nad tím nezamyslí, a nebo naopak lidé, kteří nechtějí se tím dá zabývat, protože by to přidělalo jim nějakou práci, řeknou, to nebudeme dělat, to je přece nesmysl. Ale není to většinou pravda a dá se s tím dost udělat, když ta vůle bude. S tím souvisí další bod. Někdy až komické, kolik lidí snese argumentů, proč něco nepůjde udělat a stráví tím tolik času, že by mezi tím vymysleli 3 výborné řešení. Ale oni vám budou neustále vykládat, proč to udělat nejde, místo aby se pokusili zamyslet nad tím, jak to udělat, aby to šlo. A většinou to nějakým způsobem jde. Já jsem strašně rád, že mám kolem sebe ten tým, o kterém jsem včera mluvil, těch 120 lidí, do kterých jsou aktivní učitelé, absolventi a studenti. A tam je jedna věc. Kdykoliv sejdeme a něco řešíme, tak nikdy nepadne, to nepůjde. Ale vždycky tam najednou začnou přemýšlet, někdy krkolomně,
ale nakonec většinou dojdeme k nějakému řešení. A to je strašně důležité. Pak je ještě jedna věc, kterou se musíme vyrovnat, a to je, že pokud jako máte úspěch v něčem, tak je to tady teda tragédie, protože my jsme se tady naučili za vlády vlastně komunistů, že bychom neměli vyčnívat. Že? Kdo vyčníval, tak tomu byla sražena hlava. Bohužel to v nás nějakým způsobem přežívá a když někdo je úspěšný, tak nepřemýšlíme, že toho úspěchu mohl dosáhnout díky tomu, že je dobrý, že tomu věnoval ohromný úsilí, ale říkáme si, co musel udělat za podvod, jakým způsobem nekalým se k tomu dostal. A to přísloví o tom, že je nám fuk, jestli budeme mít tu kozu, důležité, aby chcípla ta koza tomu sousedovi, to bohužel se s tím často setkáváme, s tou blbou náladou. A samozřejmě, že čím budete mít větší úspěch, tím jako musíte počítat s tím, že těch vašich nepřátelů bude víc. Já se tam na té škole něco snažím dělat, za tu dobu jsem už absolvoval 34 udání, všechny se ukázaly jako neoprávněné, mě osobně vždycky posílili, mě jako to nevadí, ale je to nepříjemné, že vám to přidává spoustu práce. A na druhou stranu těch lidí, kteří koukají na ten svět přes ty tmavé brýle, já vždycky říkám, mě jich líto. Představte si situaci, že stále jste permanentně na zlobení, to musí být strašný život. Když na to koukáte pozitivně, radujete se z dílčích úspěchů, tak se vám žije podle mého názoru lépe. A poslední takové, co bych tomu ještě asi řekl, je problém samozřejmě vždycky komunikace s lidmi a manažer, to je především o komunikacích s lidmi. Je to trošku s nadsázkou, už to říkal ty starší, kterých tady moc není, já si pamatuju možná seriál, kdy pan doktor Schlossmeier něco říkal o blbosti, která nadnáší a ty sestřice, že kdyby blbost nadnáší, jak se vznáší u stropu jak holubička, nekorektní byl, už tenkrát ho za to postihli, takže Averich něco říkal v tom duchu, že nemá smysl říkat blbci, že je blbcem, nebo tě nikdy nepochopí, že blbcem skutečně. Takže prostě to jsou věci, které vás můžou hodně deprimovat, ale prostě nedá se nic dělat, musíte se s tím setkat. Pro mě opravdu vždycky je nejhorší z té celé práce, když se setkám s tou malostí, s tím, že prostě musím překonávat něco, co někoho, který má určité předsudky a podobně, mnohdy jenom proto, že se bojí třeba nových věcí, nových technologií. Ale já jsem přesvědčen, že prostě se to všechno dá přežít, ale za předpokladu, že kolem sebe máte lidi, se kterými můžete spolupracovat, který vás podrží a který vás nabijou energií. A to poslední, co k tomu řeknu, je, že když já jsem strašně šťastný za to, že tam kolem sebe ten tým těch mladých lidí, ale i starších učitelů, absolventů a studentů mám, protože když už jsem úplně na dně, když už si myslím, že už padnu těmi ústy na tu zem, pak přijde najednou nějaká skupinka, začne mluvit o novém projektu, tak já najednou cítím, jak se do mě jde nová energie, ani nevím, kde se teda bere, a najednou je zase ten svět úplně jiný a vidíte ho zase z jiného pohledu, než jste měli před 5 minutama. Ano, pak když pak tam přijde k někomu ti lidé, kteří jsou negativně, tak ho dorazí, že jo. Takže já jsem zastánce toho, aby jsme měli kolem sebe tyto. A to je tak ode mě asi všechno.
A případně, když budete pak mít dotazy, tak na ně odpovím za chvíli na té druhé stage. Děkuji za pozornost. Radko Sáblík, ředitel průmyslové střední školy. Já se teď připadám strašně úspěšnej po té prezentaci. Děkuji, bylo to skvělý. A další nastoupí, nebo respektive bude nám tady prezentovat svoji zkušenost, Ivo Helebrand, ředitel First International School of Ostrava. Tak prosím. Jo, ten si. Dobré odpoledne. Tak já si to tady jenom skoordinuju v rukách, protože jak vidíte, Ostrava dostala ruční mikrofon a ne ten handsfree. Tak to je trošku takový nepoměr, ale to si vyřídíme potom. Každopádně určitě to zvládnu, nebudu moc gestikulovat, ať mi to nelítá z rukou a jdeme tedy na to. Já jsem už, jak pan Sáblík teďka tady zmínil, dopsal jsem do toho podtitulku ještě vzdělávací lídr, protože opravdu i z mého pohledu je to taková kombinace a mix toho manažerství, té vůdcovské role a toho pedagogického lídra, který ty žáky, ale i ty kolegy, učitele, vede nějakým směrem k té vizi té školy, směrem k tomu, proč ta škola funguje a co ta škola vlastně přináší těm žákům, učitelům, rodičům a případně té společnosti, protože o to nám jde asi nejvíce, aby ti naši žáci byli úspěšní absolventi, potom aby se úspěšně zapojili do trhu práce a aby posouvali ten svět někam k tomu lepšímu. Takže u mě ta kombinace, pardon, to jsem asi... Jo, tak to je ještě ta původní verze, tak já si poradím i bez těch nových slajdů, tak já to ještě vrátím. U mě je to ta kombinace asi taková, že většinou a ta touha je taková, aby převažoval ten pedagogický lídr, to znamená opravdu strašně rád pracuji s těmi žáky, strašně rád potkávám kolegy, bavíme se o všem možném, snažím se žákům mít tím příkladem, aby opravdu viděli, že lze to dokázat a i přes ty chyby, které můžeme společně udělat, tak abychom je společně překonali a posunuli se z někam dál. Takže opravdu mě baví s nima se spotit, jít někam pracovat, doprovolničit, jít na nějaký zajímavý projekt a snažím se být pořád jakoby v té první linii, aby to všem dávalo smysl a abych tam nebyl zavřený v té kanceláři, to určitě není náš styl, tak jak už tady zaznělo, a snažíme se naslouchat, snažíme se být nápomocní a snažíme se být hlavně empatičtí. Já když to teda posunu, tak tady je nějaká definice, omlouvám se, že to je v angličtině, protože jsem nedávno prezentoval pro anglicky mluvící skupinku, tak jsem to jenom takhle převzal, ale věřím, že tomu společně porozumíme. A tady je nějaký set těch dovedností, nebo těch dovedností, které ten ředitel, popřípadě manažer, by asi měl mít osvojených a do určité míry používat. Takže když se na to společně podíváme, samozřejmě je tam potřeba nějaké plánování, abychom to vůbec všechno v té naší roli stihli, protože opravdu momentálně pozice ředitele je takový myšmaš všeho možného a my se musíme věnovat jednak teda tomu pedagogickému procesu, jednak tomu byrokratickému procesu, abychom uspokojili zřizovatele, ministerstvo, vykázali výkazy správně a nedej bože, když tam vznikne jedna chyba v řádku číslo 732, tak pak vám to zabere další půl hodinku to vygenerovat znova. A abychom prostě měli čas i sami se vzdělávat, protože to považuji sám za sebe taky jako za velmi důležitou vlastnost, aby ten ředitel, manažer měl chuť sám sebe vzdělávat a posouvat se dále, protože ta doba vlastně ubíhá strašně rychle. Máme tady různé prev třídy, které jsou zaměřené na inovace, digitální technologie, moderní metody výuky a opravdu měli bychom sledovat, kam se to vyvíjí, kam se to posouvá. Někdy je pravda, že to je takové kolečko, že to, co vzniklo už někdy za první republiky, tak se nám zpátky vrací a teprve je objeveno, takže není to vlastně nic nového, je to třeba jenom něco v novém v kabátě a všechno tohle to musíme zmanažerovat, když použiju to slovíčko manažer, abychom opravdu se z toho nezbláznili, abychom zůstali soudní a abychom měli i čas na tu relaxaci, abychom se trošičku od toho odprostili. Důležitá je ta spolupráce v tom týmu, nebo a tím pádem i nějaké delegování, protože zase nemůžeme zvládnout všechno a tady navážu na pana Sáblíka, je opravdu strašně důležité je mít tým lidí kolem sebe, kteří vám pomáhají.
já nejsem neomylný, taky dělám chyby, z těch chyb se poučím a proto mám kolegy, ten širší management toho gymnázia, s kterými vše společně řešíme, vše plánujeme, nastavujeme tu, nebo snažíme se splnit ty cíle, které máme nastavené a které nás jakoby posouvají dále a dělají ty žáky úspěšnými, dělají je úspěšnými absolventy a ta zpětná vazba nám potvrzuje, že tak to je a to jsme za to samozřejmě strašně rádi. Takže to delegování, které tam je zmíněno, je opravdu velmi důležité, ale zase samozřejmě nelze delegovat jen pro samotné delegování, musí to mít svůj smysl a musíte mít jako ředitel, manažer důvěru v ty lidi, kterým delegujete tu práci. A to se snažíme vždycky pečlivě vybrat samozřejmě a máme štěstí na ty lidi a já sám za sebe můžu jenom tomu týmu poděkovat, že je skvělý a že to takhle společně prostě táhneme dál. Dealing with stress, nějak se vyrovnat s tím stresem, opravdu je to velmi náročné každý den věnovat se tomu všemu, ať si to naplánujete, jak se naplánujete, takže věnovat sobě tu chvilku je velmi důležité úplně odbourat. Já jsem tělocvikář, tudíž sportovec, tak jak pan Sáblík řekl, někdy to možná hraje i tu pozitivní roli v tom zvládání těch stresových situací a nebrat si věci osobně a zůstat trošičku nad věcí, takže to opravdu z toho sportu tak mám trošičku sugerováno a využívám toho, takže se jdu třeba proběhnout v zimě na lyže a opravdu relax, který pročistí hlavu a který mě připraví znova na tu každodenní zátěž. Potom, když to porovnáme, máme ten set těch nějakých kompetencí toho manažera a ředitele a pak nás to posouvá do toho pravého boxíku z vašeho pohledu, to znamená do toho vůdcovství, ten leadership. Protože to si opravdu myslím, že tam by asi ta pozice měla trošičku více být, protože my se snažíme vést ten kolektiv, snažíme se vést ty žáky, jak jsem zmínil, vést tím příkladem, abychom dosáhli těch svých cílů, naplnili tu svou misi a to, co tady bylo zmíněno, nebát se pracovat s chybou, nebát se poukázat na nějaké nedostatky, hlavně je otevřít, naučit je komunikovat, aby jsme je připravili na tu cestu, která nás čeká. Samozřejmě pomoc, ukázat jim ty možnosti, jak pomoci ostatním je velmi důležitá, protože není to vždycky jenom o nás, ale je to i o té společnosti celkové a my bychom měli si být vědomi toho, co je kolem, jaké jsou potřeby té nejbližší možná komunity nebo toho prostředí, ve kterém třeba ta naše škola působí a nějakým způsobem na to reagovat a samozřejmě to využít i pro tu naši práci, ať už to je formou nějakého projektového vyučování, učení se službou, protože nám to dává ty možnosti. Takže jako ředitel jedna z těch rolí je podporovat kolegy v těch různých formách výuky, ukazovat jim ty možnosti, jak čerpat inspiraci z toho venkovního prostředí, z těch skutečných, reálných životních situací, jak to přenést do té výuky a podporovat je v plánování té výuky, v plánování těch tematických celků tak, abychom tohleto všechno skloubili dohromady a aby ta škola tímto profilovala ty žáky společně. Další dva obrázky trošičku pojednávají opět, je to víceméně velice podobné, takže já mám rád tady to grafické znázornění, spíše budu mluvit asi o tom pravém už, kde je to trošičku do té budoucnosti a je tam pro mě zmíněna ta jedna ikonka technologie, takže z tohoto pohledu určitě do rozumné míry využití technologií, které nám v současné době opravdu napomáhají. Z pozice manažera, ano, tam je to nějaké výkaznictví, z pozice ředitele, perfektní využití nějakých komunikačních vnitřních systémů školy, kdy si zjednodušíte tu práci, už nemusíte nahánět kolegy s třídnicema, už nemusíte papír, jeden e-mail posílat, čekat na odpověď, takže třeba u nás hodně využíváme Google prostředí, sdílené dokumenty, v tom je obrovská síla, v tom je obrovská podpora té manažerské práce, protože opravdu zase sdíleně můžeme pracovat na určitých věcech, vypisovat si komentáře, poznámky, aniž bychom, jak říkám, se naháněli a hledali se po chodbách. Takže opravdu do rozumné míry, ano,
říkám dorozumné, nemělo by nás to zase úplně oslepit a všechno se spoléhat. Teďka, když jsem byl na jedné třídě, tak to byl na Hyde Parku, už jsem si vzpomněl, tam byl příběh z Jižní Koreje, kde představila firma nějaká korejská robota, který učí děti konverzaci anglicky, jo? Takže to bylo velmi úsměvné, že prostě jakoby ten... Tak, teď nevím, co to bylo, asi nějaké znamení, že mám pomalu končit, takže já už za chvilku předám slovo, takže protože už se blížím k závěru, tak jenom abych to dopověděl, takže opravdu tady se ztrácí nějaký ten lidský faktor absolutní a takhle by to asi být nemělo, takže to by bylo už těch technologií dost. A já zakončím teda také citátem, pan Sáblík trošku zmínil to vystoupení z té komfortní zóny, takže to i pro mne jako pro ředitele manažera, nesmíme se bát, think outside the box, to je důležité, k tomu vedeme ty naše žáky a nikdy nic není nemožné, když trošičku parafrázuju citát Nelsona Mandely. Děkuju za pozornost. Ivo Helebrant, děkujeme moc. Já myslím, že to byl teda spíš ten robot z té Koreji, protože koukám ještě 4 minutky, tak on možná to, ale jako v pohodě, jestli jste řekl všechno, co jste chtěl, tak je to v pohodě. Uvidíme se mimochodem na pódiu, že jo, v 17.30 právě na Hyde Parku. Možná tam bude ještě nějaký další ten robot. A teď už přichází Marie Pojerová ze základní školy na Haunspalce. Tak prosím. Zde, nechcete klikátor, tak já budu klikat jen tak. Tak, dobrý večer. Já jsem přišla ze základní školy Haunspalka. Je to divné, že jsem tady dneska, protože tenhle den je určený spíš středním školám, ale nakonec jsem si říkala, proč ne. Třeba to bude zajímavé srovnání. Já jsem vám chtěla krátce představit moji školu, protože možná od toho se potom budou odvíjet některé ty moje názory na ředitele jako manažera. Jsme úplně obyčejná základní škola na Praze 6. Nemáme žádné specializované třídy, nejsme nijak zaměření, protože jsme si řekli vlastně hned při tvorbě školního vzdělávacího programu, že bychom chtěli dát dětem kvalitní základ vzdělávání, rozvíjet je v tom, co je baví a dát jim dovednosti potřebné pro život. Naše škola je asi zajímavá tím, že máme ve školním vzdělávacím programu předmět, kterému říkáme osobnostní výchova, ať už je to etická, osobnostní, sociální výchova, díky které se nám daří právě působit na ty dovednosti našich žáků. Další zajímavostí snad je výuka matematiky metodou Hejného na prvním i na druhém stupni a nově teď realizujeme program Angličtina pro všechny. Zavedli jsme do výuky výuku angličtiny pomocí rodilých mluvčích a také výuku metodou CLIL právě učíme v tandemu s pomocí rodilých mluvčích. Můj sbor čítá asi 40 lidí a musím říct, že to je prima sbor, to asi říká možná každý ředitel, ale pravda je taková, že to je skupina lidí, která mě velice podržela v nelehkých třeba i životních, ale i profesních chvílích. Je to sbor, který umí spolupracovat, umí se společně vzdělávat, chodíme si na vzájemné hospitace, sdílíme si, ukazujeme si navzájem svoje hodiny. Máme i interní mentory z řad učitelů, kteří pomáhají těm nastupujícím, ale nejenom jim, nastupujícím učitelům. Učitelé přistoupili na to, že se vzděláváme společně. Některé změny, které jsme chtěli realizovat, tak jsme usoudili, že není možné, aby absolvovali to vzdělávání jenom někteří, jenom část sboru, protože to pak nejde realizovat, když každý vidí tu cestu nějak jinak. Takže my vyjíždíme za vzděláváním mimo Prahu, máme dvoudenní výjezdy. Posledním tím vzděláváním byl projekt minimalizace šikany, který nám strašlivě pomohl v tom zvládání těchto situací ve škole, které jsou teď hodně vidět.
Ve škole nejsou jenom žáci a učitelé, ale ke škole patří i rodiče. To možná je ten rozdíl mezi základní a střední školou. U nás ti rodiče jsou přece jenom víc zainteresovaní a já musím říct, že si můžu pochválit náš klub rodičů, který je nám partnerem a který nám pomáhá některé věci řešit a financovat. Tak já, když jsem do školy poprvé šla, tak jsem si vlastně uvědomila něco, co bych mohla nazvat mojí osobní vizí. Já jsem tehdy vstupovala do školy a spolu se mnou šla nějaká maminka a říkala, já jsem sem do té školy chodila a vždycky, když sem vejdu, tak mě něco chytne za ten žaludek. A já jsem říkala, proč to takhle máte? A ona chodila v době, kdy to nebylo lehké pro nikoho a říkala, já jsem se tak vždycky trochu bála. A já jsem si tenkrát řekla, dobře, tak moje osobní vize je, že sem do té školy se nebudou bát chodit ani děti, ani rodiče, ani učitelé. A troufám si namyšleně trošičku říct, že tohle se nám povedlo. Vlastně každý, kdo školu navštíví, tak hovoří o tom, že klima té školy je hodně příjemné a že i děti, tak jak to máme z různých dotazníků, děti i rodiče, i učitelé se cítí poměrně dobře. Já jsem se dívala do různých pouček na ty manažerské dovednosti, které by ředitel měl mít. A já se trošku těch pouček obávám, protože oni to mají všechno tak jako úplně jasné, co ten ředitel, jak se manažer takhle se chová, je to nalinkované. A já musím říct, že samozřejmě ty dovednosti, a za chvilku mám je tady na taháku napsané, jsou důležité, ale škola je takový organismus, že nikdy nevíte, co se stane. Můžete to mít opravdu krásně napsané a říct takhle a takhle a takhle to bude a pak první věc, která se ve škole stane, vám to všechno schodí. Když jsem mluvila tedy o učitelích, tak samozřejmě ředitel má za povinnost vybírat lidi, se kterými bude pracovat. Ono to vybírání dneska je poměrně složité, protože nemáme moc čeho vybírat. Kdyby byl mezi vámi nějaký fyzikář, tak se klidně přihlašte. A proto jsem příznivcem toho, že když nevybereme nebo nedostaneme do školy ty nejlepší, že s nimi musíme pracovat. A pokud o to stojí, tak je dostat na úroveň, kterou naše škola třeba požaduje. Pokud máte skupinu lidí, určitě musíte být otevření, musíte být pravdomluvní, musíte se nebát říct svůj názor, na druhou stranu dávat i přijímat tu zpětnou vazbu, přijímat ji, když třeba není úplně taková, že by s vámi učitel souhlasil. Určitě se musíte nebát. Někdy je to hodně těžké, pokud chcete nějakou změnu, tak někdy zkrátka je to odvaha, kterou musíte prokázat. My jsme připravovali v loňském roce projekt angličtina pro všechny a byla to poměrně velká změna, protože do hodin povinné angličtiny jsme přizvali rodilé mluvčí a nejenom to, ale do hodin na prvním i na druhém stupni jsme je pozvali také a na prvním stupni 3 a na druhém stupni 2 hodiny vyučujeme v tandemu metodou CLIL. A trvalo to skoro rok, než jsme ten program připravili. Myslím si, že jsme připravili dobře kostru. Měli jsme finanční plán, měli jsme spoustu schůzek s rodiči. Museli jsme tedy umět vysvětlit ten náš cíl, to je taky důležitá manažerská schopnost. No ale já jsem udělala velice zásadní chybu. Mluvili jsme o tom programu i s učiteli. Vysvětlovali jsme si, že to je fajn, že ten cíl určitě je pro naše děti důležitý. Ale já musím říct, že tu poslední část jsem vlastně trošičku podcenila. Já jsem si říkala, ano, učitelé to chápou. Takhle to je velice dobrá věc. A skutečně jsme se nejvíc věnovali právě těm rodičům. Ale chvilku to vypadalo, že se ten projekt nepodaří rozjet, právě protože se učitelé začali ptát, říkali, a jak,
jak to bude, jak, kdo nás připraví, jak budeme spolupracovat. Ne všichni jsou dobří angličtináři. A já jsem si tehdy uvědomila, že jsem stála jenom kousíček od toho, abych ten podle mého názoru dobrý projekt nerozjela. A tak jsme intenzivně začali pracovat s učiteli a já jsem si tenkrát uvědomila jednak, že jsem svoje manažerské dovednosti v tuhle chvíli nezvládla, ale jednak jsem si uvědomila, jak ten sbor je úžasný a jak, pokud jde o něco opravdového, takže dokážou vzít za práci. A věřte, že to není jednoduchá práce. Na každou hodinu se společně s rodilým mluvčím připravují, vytvářejí nové plány a zatím to vypadá po 2 měsících, že to neskončí. Já jsem na tomhle příkladě jenom chtěla říct, že těch manažerských dovedností je spousta. Já je nebudu číst všechny, které jsem si tady vypsala, ale důležité je mít tu sebereflexi, poučit se, jak bylo už mnohokrát řečeno, poučit se z těch chyb a úplně možná největší pro mě dovednost ředitele, nebo ta, na kterou bychom neměli zapomenout, je empatie. Protože pracujete s lidmi, ať už s dětmi, s učiteli nebo s těmi rodiči. A právě mě ty manažerské poučky někdy přijdou takové strohé a neživotné. A ta škola je o lidech a myslím si, že ten úspěch přichází v případě, kdy máte pro lidi pochopení. Kdy řeknete, dobře, teď je toho opravdu hodně, tak si ten cíl časově posuneme, aby to šlo. Takže to je moje poselství a úplně na závěr bych chtěla říct, že je důležité, aby ředitel měl i odpočívat a relaxovat, protože pokud bude zničený a naštvaný ředitel, tak se to všechno projeví na vztahu k učitelům a následně na vztahu k dětem. Tak já bych přála všem ředitelům, aby cítili podporu od svých učitelů, také ze strany rodičů a veřejnosti, aby uměli odpočívat a, jak už bylo řečeno, nenechali se odradit. Děkuju za pozornost. Prosím. Děkujem, to byla Marie Pojerová ze základní školy na Haunspalce. A teď už přijde se svojí prezentací pan David Novák, ředitel digitální transformace z Vodafone Czech Republic. A už tamhle, už ho vidím, nevidím. Než přijde pan David Novák, tak si ještě řekneme, že vlastně na tomhle pódiu je to poslední téma, který tady dneska řešíme, ale zároveň vás ještě zvu právě v 17.30 na Hyde Park pódium, kde si budeme ještě povídat právě o tom ředitel, manažer a jaká vlastně nelehká úloha a role ředitele je jako role ještě toho manažera. A tady už je pan David Novák, tak ho vítám na pódiu a máme tady poslední přednášku dnešního dne. Díky. Prosím. Tak dobrý den, dobrý večer. Ještě jednou moje jméno je David Novák a mám pro vás krátkou ukázku jedné kampaně, jedné exekuce, kterou jsme dělali ve Vodafonu, která začala snahou o skutečnou podporu mladých lidí ve vzdělávání v intenzivní a cílevědomí snaze připravit se na budoucí povolání. A skončila reklamní kampaní, která získala celou řadu ocenění a dočkala se i publicity na mezinárodní scéně. Proč jsou pro nás jako pro Vodafone mladí lidé důležití? Je to hned z několika důvodů. Jeden z nich je, že jich v příštích letech bude kvůli demokratickému vývoji v České republice opravdu málo. Že se z nich rekrutují naši budoucí zákazníci, ať už ve firemním nebo spotřebitelském segmentu. A v poslední dobou hlavně proto, že se z nich rekrutují naši kolegové, který je na trhu v České republice stále častější získávat a oslovovat. Já když jsem nastoupil před několika lety do marketingu Vodafonu, tak jsem si dělal takový průzkum, jak nás mladí lidé vnímají. Historicky Vodafone skrze svoji historii v Oscaru si myslel, že mladí lidé nás mají rádi díky naší mladiství image, ale firma zapomněla, že se píše rok 2018 a dneska dospívají plnoletosti lidi, kteří si Oscara už vůbec nepamatujou. Začali jsme se intenzivně věnovat mladým lidem a snaze pochopit, jakým způsobem přemýšlí o světě a proč se chovají tak, jak se chovají.
a přišli jsme na několik důležitých insightů, které stály za zrodem našeho podpůrného a vzdělávacího programu. Co je důležitý z pohledu mladých lidí, je, že svět, který jim dneska předáváme, je mnohem nestabilnější, než jaký byl kdykoliv od druhé světové války. Internet a světová finanční krize, krize demokracie, je hrozně těžký dneska věřit nějakým autoritám, rozdělit, co je od sebe dobrý a špatný, a pro mladý lidi v tom, dorůstající v tomhle prostředí, je hrozně těžký udělat nějaký dlouhodobý a závazný rozhodnutí, který je ovlivní na celý rok. Je těžký komitovat se k nějakému zaměstnání, je těžký komitovat se k jednomu partnerovi, je těžký komitovat se k nějakému tématu nebo k nějakému studiu, protože vám schází důvěra v nějakou autoritu, který byste dokázal věřit, že vás navede na tu správnou cestu, která vás bude provázet životem. Když jsme se zaměřili přímo na výběr povolání, tak jsme sledovali, jak mladí lidi v období dospívání v první vlně berou jako ty nejdůležitější autority své rodiče. To je takový ten dětský věk, kdy je máma i táta tím největším bohem. A potom v období puberty najednou tyhle vzory přejdou na takový ty idoly ze sociálních sítí, na youtubery, influencery, sportovní celebrity. A spousta mladých lidí dneska dorůstá v naivních představách, že tohle budou ty jejich povolání. Byli jsme překvapení, kolik mladých kluků dneska, když večer hraje na PlayStationu, tak si v duchu věří tomu, že jednoho dne z nich bude profesionální počítačový hráč, a potom v nějaký fázi vlastně dospívání a života přijde taková ta srážka s tou realitou, kdy si nakonec uvědomějí, že navzdory všem svým úspěchům ve FIFA nebo NHL z nich profesionální počítačový hráč nebude a že si budou muset doopravdy vybrat nějaký skutečný povolání, a tam přijde takový zlomový bod, kdy si buď rozhodnou, že půjdou tou dráhou, která jim pořádně vydělává, anebo tou dráhou, kdy budou dělat něco úžasného a přestanou věřit, že existuje nějaká kariéra nebo nějaká budoucnost, kde by se dalo spojit oboje dohromady. Je totiž překvapivý, že všechny celebrity a všechny idoly mladých lidí v dnešní době spojuje právě ten faktor, že ty lidi dělají něco úžasného a inspirativního a současně jsou za to pořádně obměňovaní a berou velký peníze. A ty mladí lidi jsou dneska od útlýho věku vystavený těmhle idolům, těmhle vzorům, věcem, o který třeba v mojí generaci, když jsem dospíval, se ani nesnilo. A dneska pro mladí lidi je to standardem, ze kterým vyrůstají. A přesně tady jsme se rozhodli, že mladým lidem zkusíme pomoct a chceme jim ukázat, že i v tom dnešním světě existují nějaké povolání, profesní dráhy a kariéry, na které se můžou připravit a které v sobě budou kombinovat nějakou smysluplnost a odpovídající finanční ohodnocení. Naše strategie stojí na situační analýze, která je vlastně hodně ovlivněná digitální revolucí. Mnoho z vás si určitě všimlo, jak se za poslední roky proměnil reálný trh práce. U nás ve Vodafonu v zaměstnání polovina lidí, která kolem mě pracuje, má názvy pozic, které před třema lety ještě vůbec neexistovaly. A dneska spousta škol připravuje studenty na svět, který už vlastně neexistuje, a na povolání, které určitě nebudou existovat v okamžiku, kdy ty studenti ty školy dokončí. Například podle studie Dellu 85% povolání, které budou na trhu práce existovat v roce 2030, ještě dneska vůbec neexistuje. Umělá inteligence a robotizace promění ten trh práce takovým způsobem, že zaměstnání, které dneska známe a na které připravujeme naše studenty, nebudou existovat v okamžiku, kdy oni ty stoly dostudujou a budou se muset na tom trhu práce uplatnit. A spousta studentů tohle nějakým způsobem vnímá. Oni to cítějí, když docházejí ráno do vysokých škol, cítí to studenti na středních školách, že se vlastně učí věci, které od toho reálního trhu práce jsou dneska hrozně odtržený, a vykrádá jim to motivaci se opravdu na toho učení soustředit, protože jim schází to spojení mezi tím, co se učí a co jim může poskytnout, nebo čemu věří, že jim poskytne nějakou výhodu na reálném pracovním trhu. Naše hluboké porozumění té mladé generaci, říkáme mu insight, zní takhle. Já vím, mami a tati, že všechno je dneska mnohem snadnější v porovnání s tím, s čím jste si museli projít vy, ale svět nekonečných možností, který kolem sebe dneska mám, je taky svět nekonečného množství špatných voleb.
A pro mě je hrozně těžký se pro něco rozhodnout, protože těch věcí, o který přijdu z jakýmkoliv rozhodnutí, je obrovské množství. A to je něco, s čím ta dnešní generace se potýká a co ta naše generace až tak moc řešit nemusela. To množství voleb nebylo tak velký, takže i těch ušlých příležitostí jsme měli mnohem míň. A rozhodli jsme se vybudovat komunikační strategii, která v sobě bude posilovat image Vodafonu, co by poskytovatele služeb, současně i zaměstnavatele a současně těm studentům poskytne nějakou opravdovou pomoc v přemýšlení o budoucí kariéře. A tady je ukázka naší komunikace. Přihlas se na jetovtobě.cz a vyzkoušej si svůj future job. Chceš zažít job, kde stačí pohnout prstem a zachráníš život? Hledáme pilota monitorovacího záchranářského dronu. Naučí se lítat od Honzy Mittnera a dáš si skutečný zásah nad vodní hladinou. Chceš mít módní značku, o kterou se budou prát největší technologické firmy? Hledáme fashion designery, kteří dokážou spojit módu s technologií a s Ivou Burkertovou vytvoří kolekci budoucnosti. Živit jako pro gamer? Hledáme příští generaci profesionálních hráčů. Projdeš nejtvrdším drillem v akademii týmu ESUBA a postavíš se těm nejlepším soupeřům. A co budeš dělat ty? Klíčovým sdělením té kampaně byla otázka, co budeš dělat ty, která tu generaci, ačkoliv se to nemusí na první pohled zdát, doopravdy trápí. Vybrali jsme 4 povolání z budoucnosti, povolání, které mladí lidi nějakým způsobem dneska fascinuje, ale těžko si dokážou představit, co to doopravdy znamená život profesionálního hráče. Vstávat třeba ráno v 7 hodin a začít trénovat fyzickou kondici, motoriku a dali jsme těm studentům možnost se přihlásit do naší výzvy a vybranou skupinu z nich jsme potom vzali a zprostředkovali jsme jim tu příležitost s těmahle influencerima strávit několik dnů a zažít si na vlastní kůži, co znamená živit se jako designér futuristického oblečení nebo právě jako pro gamer. Vzal bych teďka ještě jedno video, který rozebírá víc náš projekt Marzonaut, což byl projekt s Janem Lukačevičem, což je influencer, mladík, mileniál, který připravuje jeden z modulů pro misi na Mars, ExoMars 2020. A společně s ním jsme vytvořili s tou skupinou studentů narekrutovaných v rámci téhle kampaně aeroponickou farmu, která s minimálním množstvím vody a energetických vstupů pěstuje jídlo v takovém prostředí, ve kterém se pravděpodobně jednoho dne, až lidi skolonizují Mars, bude to jídlo pěstovat na Marsu. Několik ukázek z něj. Jsem Jan Lukačevič, věnuju se kosmickému výzkumu a jsem vedoucí projektu Marzonaut. Tento výjimečný projekt vznikl v rámci platformy Je to v tobě od Vodafonu. Jeho cílem bylo vypěstovat rostliny v podmínkách jako na Marsu. Sám bych to ale nezvládl, proto jsme oslovili studenty z oblasti IT a biologie. S týmem vybraných Marzonautů jsme v podstatě z ničeho vybudovali na půdě České zemědělské univerzity aeroponickou laboratoř. Aeroponie je nekonvenční metoda pěstování rostlin, která nevyužívá půdu. Jako u každého průkopnického projektu jsme naráželi na menší či větší výzvy.
A ne všechno šlo podle plánu. Ale nakonec nám první rostlinky vyrostly. Aby si marzenauti představili, co je na rudé planetě čeká, připravil jsem pro ně několik simulovaných krizových situací. Úkolem biologek Gábiny a Karolíny byl výběr vhodných druhů rostlin a jejich pěstování. IT specialisté Láďa s Matyášem měli na starosti technické řešení laboratoře, a to jak po stránce hardwaru, tak tvorby uživatelského rozhraní pro její ovládání. Jmenuji se Matyáš Černhous a v Olomouci teď aktuálně studuju pátým rokem aplikovanou informatiku. Tento projekt není jen o pěstování jako takovém, ale velkou roli zde například hrají technologie, protože bez nich by to bylo mnohem těžší realizovat. Člověk by tady jen těžce nahrazoval systém, který se stará o automatické rozpršování roztoku na kořeny. Když jsem se o projektu Marzena dozvěděl, byla to pro mě výzva, protože bych měl možnost pracovat na projektu, který je v mnoha směrech unikátní. Konkrétně jsem měl na starosti tvorbu softwaru pro ovládání laboratoře, ale taky jsem se dostal k technologii IoT. Tenhle projekt byl pro mě úžasná zkušenost, protože jsem se dostal do kontaktu s technologiema, se kterými bych se vlastně do kontaktu v životě jen tak nedostal. A taky to bylo super, že jsem se vlastně seznámil s partou podobně nadšených lidí, kteří do toho byli stejně zapálení jako já. A jak to dopadlo? My si jsme splnili. Námi vypěstované plodiny byly nejen chutné, ale zároveň jsme ukázali, že tato technologie může mít obrovský potenciál pro řešení problémů jak na Marsu, tak i u nás na Zemi. Kromě těchto spektakulárních projektů děláme pro studenty i projekty docela obyčejný. Tohle je ukázka z jednoho z našich workshopů, které děláme přímo ve Vodafonu. Jeden z workshopů na téma marketingu je pětidenní, ve kterém provádíme studenty z vybraných vysokých škol vlastně kompletním životním cyklem marketingu, vývojem propozic, ukazujeme jim, jak vytvořit nabídku, propozici, reklamní kampaň pro zákazníky a nejde nám o nic jiného, než jim ukázat něco z naší kuchyně, a studenti na to mají obrovský pozitivní ohlas. Tady jenom několik komentářů. Ty 4 dny jsem si tady strašně užila a bylo to hlavně super praktický. V rámci jako vysoké školy jsem takhle jako úžasný projekt asi nikdy nezažila. Vlastně ta teorie, kterou nám říkají ve škole, se od tohohle praktického hodně liší. A tady v rámci 2 dnů nám to vysvětlili jako úplně do detailu. Já netušila jsem si, že za 4 dny jako můžu načerpat tolik informací a tolik zážitků. Úplně tenhle workshop byl naprosto jako zásadní, strašně mě ovlivnil. Zjistila jsem, že to je komplexní firma, která řeší spoustu i vlastně jako globálních otázek. A není to jenom o tarifech. Já mně přijde, že jsem se toho hrozně moc naučila, a to jsou to jenom 4 dny, protože taky Vodafone nabízí další stáže a i tu Discover program, takže já bych hrozně ráda to zkusila. Vůbec jsem nečekala to přátelské prostředí a hlavně ta atmosféra na mě zapůsobila, to bylo nejlepší asi. Působí to na mě jako firma, která je hodně mladistvá, inovativní. Toho mám šíleně dobrý pocity a hodně zkušeností. Tímhle workshopem Vodafone se u mě rozhodně získal. Je to příjemná značka s příjemnýma lidma v příjemném prostředí. No a mi se workshop teda strašně líbil, protože to předčilo mé očekávání. I teda jako, co si teď myslím o Vodafonu a co tady jako studentům může nabídnout. Já si myslím, že po tomhle workshopu určitě chápu líp, co je práce v marketingu, takže Vodafone na mě určitě působí už jinak než jenom call centrum a prodej nějakých tarifů, ale jako i nějaká firmka, že jako rozvinout do budoucna a určitě mi dát něco víc než jenom tohle, která přináší spoustu zajímavých inovativních příležitostí, takže určitě super. Tak a jenom na závěr to, že se vyplatí se snažit studentům pomáhat. Tady jenom ukázka toho, jak ten vlastně náš projekt, který jsme dělali ve spolupráci s Janem Lukačovičem, převzal i mezinárodní verze agentury Reuters, takže se zmínky o něm a články objevily prakticky po celém světě. Jenom v České republice výstupy, vlastně ty naše videa, výstupy z těch projektů zhlídlo přes 8 milionů, měli přes 8 milionů zhlídnutí, přes 1 milion unikátních návštěv na sociálních sítích i na YouTube.
a získali jsme za něj cenu efektivity reklamy, FE Awards a cenu za nejlepší internetový projekt Web Top 100. Tak to jenom ukazuje, že podporovat malí lidi se vlastně vyplatí. Nejde jenom o to do nich investovat, ale že svět to vidí a odvděčí se vám. To byl David Novák, ředitel digitální transformace Vodafone Czech Republic. Díky moc, David Novák. My tady na tom hlavním pódiu v tuto chvíli už tak jako pomalu končíme. Pokud chcete, tak ještě můžete přijít, nebo vás zveme na Hyde Park Podium, kde probíhají ještě ty debaty. Uvidíme se spolu tady zase zítra. A ještě než skončíme, tak je teďko, měli bychom poděkovat partnerům, protože bez nich bychom se neviděli. Generální partner je Česká spořitelna a nadace České spořitelny. Eventový partner The Kellner Family Foundation. Hlavními partnery akce jsou Vodafone a Microsoft. Partnery potom nakladatelství Fraus, společnost AV Media, Ysoft a Profimedia a hlavním mediálním partnerem je Česká televize. Já vám moc děkuju. První ročník, tedy respektive druhý den prvního ročníku The Prague Education Festival je za náma, aspoň tady teda na hlavním pódiu a těšíme se na vás zase zítra. Na shledanou. Take control.